Zdravím všechny příznivce kosmonautiky a vesmíru, ale také ty z vás, kteří jste se doposud o tato témata vůbec nezajímali. Teď je ta nejlepší příležitost to změnit a dozvědět se více. Pokud vás zajímá, jak to je s českými astronauty, jestli nastala doba, kdy se vědecká fikce mění v realitu, nebo které nepostradatelné díly pro misi Falcon 9 se stavějí v Brně, pak jste na správném místě. 5. října 2022 totiž naši školu navštívil jeden z nejvýznamnějších popularizátorů kosmonautiky, šéfredaktor webu Cosmonautics a autor mnoha pořadů s vesmírnou tématikou, pan Dušan Majer. Během následujícího rozhovoru uslyšíte o návratu člověka na měsíc, ale i cestě dál k Marsu, o prvních misích meziplanetární obrany, které nás mají zachránit před osudem dinosaurů, a také o tom, jaké jsou u nás možnosti profesního uplatnění v aerospace odvětví. Pane Majere, vítejte, je nám ctí. Já děkuju moc za pozvání a děkuju i vám všem, kteří jste dorazili a už se nemůžu dočkat, co nás bude čekat. Pane Majere, proč bychom měli létat vlastně do vesmíru? Dobrá otázka. Kolik máme času? 5 hodin? Ne, tak zkusím to trošičku zkondenzovat. Technický pokrok je pro civilizaci zásadní. Pokud jednou se technologický pokrok zastaví, tak civilizace v podstatě končí. A ten technický pokrok se může uskutečňovat dvěma způsoby. Ten první je v období války, kdy třeba za druhé světové války se vyvinula spousta nových technologií, které posunuly ten svět technologicky dopředu. Ale upřímně řečeno, není to optimální způsob z hlediska spousty dalších doprovodných jevů. No a kosmonautika společně s dalšími technickými obory trošičku supluje ten válečný pokrok. V dobách míru je právě kosmonautika tím největším tahounem, který posouvá ty možnosti technologií dopředu a zajišťuje, že se neustále posouváme vpřed. Že to, co bylo třeba ještě před 30 lety nemožné, tak dneska díky pokrokům v materiálovém inženýrství, ve výpočetní technice, dokážeme. A zase za 30 let dokážeme to, o čem si dneska říkáme, že je to sci-fi. Takže pokud nechceme ustrnout na jednom místě, tak potřebujeme se technologicky rozvíjet a kosmonautika je obor, který posouvá ty technologie na hranu možností a právě proto potřebujeme kosmonautiku, aby se ty technologie, které vyvineme pro ní, daly využít potom i ve všech dalších oborech, třeba i v běžném životě. Dneska totiž běžně používáme spousty technologií, které byly buďto vyrobeny pro kosmonautiku, anebo využíváme přímo produktů kosmonautiky v běžném životě, ale ani si to třeba neuvědomujeme. V tuto chvíli nám pustím drobnou ukázku aktuálního dění. Coming up at T-minus 33 seconds, the GLS will hand off control to the ALS. This is the autonomous launch sequencer on board the rocket. It will take over command and control of the rocket. But the ALS will check, make sure there's no holds coming from the ground up until T-minus 2 seconds. GLS, go for ALS. And we are go for ALS. The Space Launch System is now counting down to lift off of Orion on its maiden voyage to the moon. Launch team can no longer recycle the count. Sound suppressor water now flowing 15. Under the ML. And here we go. 10. Hydrogen burnoff igniters initiate. Start. 7, 6, 5. Four stage engine start. 3, 2, 1. Boosters in ignition. And liftoff of Artemis 1. We rise together back to the moon and beyond. Pane Majere, již brzy bychom měli být svědky startu mise Artemis 1, mise, která byla před pár týdny již dvakrát odložena, a mise první misí z toho celkového programu Artemis, který si klade za cíl vrátit člověka zpět na měsíc. Na měsíci jsme se jako lidská rasa poprvé ocitli před více než 50 lety, v roce 1969, s misí Apollo 11. Proč se máme vracet na měsíc? Neměli bychom jít dál? Neměli bychom již se soustředit na větší cíle, na Mars a tak dále? Bezesporu měli.
A ona NASA také říká, že letíme na měsíc nejen kvůli tomu, aby jsme se o něm něco dozvěděli, ale také proto, aby nám posloužil jako takové pískoviště, v podstatě za domem, kde bychom si mohli vyzkoušet všechny technologie, které se nám jednou budou třeba hodit, až se vydáme na Mars. A ono to může vypadat, že v podstatě jenom opakujeme program Apollo, jak jste správně říkal, starý půl století, ale těch rozdílů tam bude celá řada. Mise programu Artemis v první řadě mají mířit do oblastí v okolí jižního pólu měsíce, zatímco Apollo přistávala plus minus v okolí rovníku. To je důležité kvůli tomu, že my už z předešlých let víme, zase díky kosmickým sondám, že ty jižní oblasti v okolí jižního pólu měsíce obsahují trvale zastíněné krátery, kam nikdy nezasvítí slunce na jejich dna, tudíž se tam nachází voda. Samozřejmě zmrzlá, vázaná, případně v chemických sloučeninách, ale pokud bychom tam přistáli s lidmi, tak bychom mohli tu vodu začít těžit, využívat a najednou bychom nemuseli všechno vozit ze Země. Tohle bude jednou ohromně důležité, až se vydáme k Marsu. Měsíc je pořád blízko, tam to až takovou roli nehraje. Ale pro let k Marsu bude klíčové naučit se využívat místní zdroje. To nás má program Artemis naučit. Kromě toho NASA říká, že už to nemá být jenom o tom otisknutí boty do lunárního regolitu, zapíchnutí vlajky, odebrání vzorků a uložení přístrojů. My se máme naučit na měsíci udržitelně fungovat. Abychom tam třeba jednou mohli postavit nějakou trvale osídlenou základnu. Něco podobného, jako máme třeba v současné době mezinárodní kosmickou stanici 400 km nad Zemí. Něco podobného by za několik desítek let mohlo vzniknout na měsíci. A zároveň ty technologie, které tam vyvineme, tak by se daly využít pro let k Marsu. Děkuji. Vy jste to již načal, ale v čem, jaké jsou ty hlavní body, kdy se rozcházejí právě programy Apollo a Artemis? Kromě toho, co jsem říkal, že má být mnohem komplexnější, bude se létat na jiná místa, tak nezmínil jsem třeba ještě další zásadní rozdíl, a sice délku pobytu. Zatímco my se Apollo strávili na povrchu měsíce řádově několik desítek hodin, nižší jednotky dnů, tak u programu Artemis to má být už od té první mise, která přistane na povrchu měsíce, tedy mise Artemis 3, v současné době plánovaná na konec roku 2025, tak ta už jako první má strávit na povrchu měsíce týden. A další mise pak budou trávit ještě více času na povrchu měsíce. Počítá se s tím, že tam bude dopraveno mnohem více vědeckých přístrojů. Ostatně díky tomu, že NASA jako lunární lander pro posádku, jako přistávací modul, vybrala Starship od firmy SpaceX, která nabízí ze všech finálových kandidátů největší objem přetlakového prostoru, tak to množství nákladů, které jsme schopni dostat na měsíc, tak je nesrovnatelné s tím, co jsme tam byli schopni dostat v rámci programu Apollo. Takže kdybych to měl shrnout ty rozdíly do několika zásadních bodů, tak program Artemis bude komplexnější, bude mířit na vědecky atraktivnější místa a bude mít přesah pro let na Mars. Když tady porovnáváme právě program Apollo a Artemis, tak čím to, že vlastně celých 50 let nám trvalo, než jsme se opět mohli na měsíc vrátit? Tak neřekl bych, že by to byl problém z hlediska technologií, spíše problém finanční. Samozřejmě NASA v době programu Apollo měla královský rozpočet. Samozřejmě byl to produkt studené války, bylo potřeba porazit Sovětský svaz, který v té době sbíral úspěchy na poli kosmonautiky jako na běžícím pásu, a proto právě prezident Kennedy vyhlásil v tom slavném proslovu, že pošlou Američani člověka na měsíc. Měsíc byl dobyt v uvozovkách, úkol byl splněn a proto navíc Spojené státy v té době měly další výdaje, spojené třeba s válkou ve Vietnamu. A proto bylo potřeba začít hledat trošičku úspornější varianty. NASA najednou už si nemohla dovolit financovat takhle nákladný program a z toho právě se zrodily raketoplány. Znovu použitelné kosmické stroje, které měly velmi výrazně snížit cenu za jeden start oproti jednorázově použitelné raketě. To, že to nakonec dopadlo úplně jinak a raketoplány, ač byly znovu použitelné, tak ta jejich znovu použitelnost byla hrozně drahá. Takže ve výsledku jeden start raketoplánu stál víc než 10x víc, než kolik se původně očekávalo. Raketoplány nakonec ani nelétaly tak často, jako byly ty původní růžově nasazené brýle.
bohužel NASA neměla rozpočet na to, aby současně provozovala raketoplány a zároveň vyvíjela novou technologii pro let na měsíc. Proto teprve až ve chvíli, kdy byly raketoplány uloženy do penze, ten jejich penězovod se utáhl, což nastalo teprve až ve chvíli, kdy dobudovali Mezinárodní kosmickou stanici, tak teprve v tu chvíli NASA mohla ty peníze původně určené pro provoz raketoplánů přesunout na vývoj nové rakety SLS, Space Launch System, a kosmické lodi Orion, které nás mají dostat právě k měsíci. Proto byl ten problém s tím, že jsme tak dlouho na měsíc naletěli. Kdybychom se na to tak zaměřili, my jsme se hlavně bavili o americké agentuře NASA, která je tak říkajíc známou firmou, ale Evropa má svou ESU, Evropskou kosmickou agenturu. Jaká je ta její úloha? Jaká je spolupráce mezi těmi agenturami? Troufám si říct, že Evropská kosmická agentura je pro spoustu lidí neznámá, což můžeme spekulovat o důvodech, které k tomu vedou, ale po odborné stránce je Evropská kosmická agentura skutečně na velmi vysoké úrovni. Nemá sice vlastní pilotovaný program, to znamená, nemáme vlastní kosmické lodě, které by vozily astronauty na oběžnou dráhu, ale velmi správně je tady na tom obrázku uprostřed raketa SLS, což je tedy americká raketa, která má dostat člověka na měsíc, ale tam nahoře, v té bílé špičce, se nachází kosmická loď Orion, která je americká, ta její návratová kabina, ale 70% úspěchu mise stojí na servisním modulu kosmické lodi Orion a ten se vyrábí v Evropě. Takže NASA si zvolila Evropskou kosmickou agenturu jakožto strategického partnera. To není partnerství v tom stylu, jo, my vám tam sebou vezmeme nějaký vědecký přístroj jenom jako přívažek. Ne. Tady NASA důvěřuje Evropské kosmické agentuře natolik, že jim svěřila vývoj, stavbu a testy servisního modulu, na kterém stojí úspěch mise. To je klíčová technologie, tudíž ESA se pro NASA stává strategickým partnerem. To je nejvyšší úroveň partnerství, jaké vůbec je možné dosáhnout. Takže opravdu máme být na co hrdí. A co je možná ještě důležitější, je to, že agentury si navzájem mezi sebou nic neplatí. To znamená, Evropa dodá pro NASA ty servisní moduly zadarmo. Teď si možná říkáte, že se asi zbláznili, dají jim servisní moduly takhle důležité zadarmo. Ale na oplátku, v každé kosmické lodi Orion, ve které bude posádka, ke které bude dodán evropský servisní modul, tak do té posádky bude zadarmo přizván evropský astronaut. Jedinou výjimku tvoří mise Artemis 2, to je první pilotovaná testovací mise, tam bude místo Evropa na Kanaďan, ale jinak se evropští kosmonauti podívají k měsíci a dokonce i na jeho povrch. Pokud všechno klapne, tak do roku 2030 budeme mít na měsíci dva evropské kosmonauty. Ne na oběžné dráze kolem měsíce, přímo na povrchu. Takže opravdu Evropská kosmická agentura, i když nemá svoje vlastní kosmické lodě, tak díky tomuto strategickému partnerství s NASA je velká pravděpodobnost, že se Evropané dostanou nejenom k měsíci, ale i na povrch. Děkuji. Dále je tu mnoho dalších agentur. Neměli bychom opomenout japonskou JAXU, čínskou vesmírnou agenturu, také kanadskou agenturu Kanady, či Indie nebo Ruska, tedy Roskosmos. Jaká je mezi těmito agenturami spolupráce? Dá se tam vlastně říct, že každá z těch agentur má nějaké cíle, co se přičítají přímo jenom jí? Nebo je to všechno nějakým způsobem, jak jste načínil, spojené a je to výplodem celého toho světového progresu? Když bychom se podívali tady na ty zmíněné kosmické agentury, tak troufám si říct, že nejvíc si na tom svém vlastním písečku hraje Čína. Čínská kosmická agentura, neříkám, že je úplně izolovaná od ostatních, ale má vlastní kosmickou stanici, má vlastní program pro výzkum měsíce, má vlastní program pro lety k Marsu. Ale na tu čínskou kosmickou stanici se třeba vypraví i evropští astronauti. Ta dohoda tady je a za pár let to může být klidně realita, až bude stanice Tiangong dokončená. Ale
Oproti ostatním agenturám je ta Čína taková nejvíce solitérní, abych tak řekl. Potom o něco více spolupracující je Indie, která má také vlastní program, má vlastní rakety. Mimochodem, Čína je jedním z nejaktivnějších hráčů na poli vypouštění raket. Poslední, pokud se nepletu, 3 roky byla Čína právě nejaktivnějším státem v počtu vypuštěných raket na oběžnou dráhu. Co se týče Indie, tak ta má také vlastní rakety. Má, nebo ještě, kdybychom dělali ten rozhovor před týdnem, tak bych řekl, že má vlastní družici na oběžné dráze Marsu. Bohužel sonda Mangalyaan přestala před pár dny fungovat po 6 letech úžasného provozu, ale už jenom to, že se tam dostala, je obdivuhodné. Mají vlastní družici na oběžné dráze kolem měsíce, připravují další mise k měsíci, k Marsu a tak dále. Takže Indie rozhodně stojí o spolupráci, ale zatím na to technologicky až tolik nemá, aby se třeba zapojila do programu Mezinárodní kosmické stanice, aby tam připojila vlastní modul. To je zatím ještě docela daleko. Ty zbývající kosmické agentury, tedy NASA, ESA, japonská JAXA, kanadská CSA a Roskosmos, ty spolupracují především na projektu Mezinárodní kosmické stanice. S Roskosmosem je to v současné době trošku komplikovanější vzhledem k invazi na Ukrajinu. Ovšem, navzdory těm palcovým titulkům, navzdory prohlášením bývalého ředitele Roskosmosu Dmitrije Rogozina na Twitteru, který vyhrožoval, že nechá ISS spadnout na Evropu, nebo že Rusové oddělí svou část Mezinárodní kosmické stanice a udělají si vlastní stanici, tak to byla politická prohlášení. V reálu se NASA a Roskosmos dohodli na tom, že si budou minimálně v nejbližší době navzájem vynášet posádky. K tomu, aby byl zajištěn bezpečný provoz Mezinárodní kosmické stanice, tak je potřeba, aby na ní v kteroukoliv chvíli byl minimálně jeden zástupce Ruska a minimálně jeden zástupce Spojených států. ISS je rozdělená v podstatě na 2 části. Na ruskou a západní sekci. Rus nejlépe rozumí systémům ruské sekce, Američan rozumí nejlépe systémům západního segmentu. Pokud by nastal nějaký problém, tak ten člověk dokáže problém ve svém systému opravit nejlépe. Samozřejmě mohl by se o to pokusit i v tom druhém, ale už to nebude takové, jako kdyby se o to pokusil člověk, který z toho segmentu přímo pochází. Ve chvíli, kdyby selhal třeba ruský segment a na palubě by byli pouze Američané, tak je riziko, že nedokážou tu chybu tak rychle opravit a byla by ohrožená celá stanice. Nejenom ruská sekce, ale i ta západní. A pro obě strany, tedy Rusko i Spojené státy, je ISS natolik důležitá, že nechtějí o ní přijít. Trvalo dlouho, než ISS vznikla. V současné době už je její stavba prakticky dokončená. Mohou se kosmonauti věnovat výzkumu, a proto je jasné, že v dalších 10 let nic takhle velkého nevznikne. Proto se NASA a Roskosmos dohodli na tom, že si budou navzájem vynášet astronauty. Proto v Sojuzu MS-22, který startoval koncem září, letěl kromě 2 ruských kosmonautů také Američan Francisco Rubio. Proto dneska kolem 6. hodiny večer našeho času, když má startovat kosmická loď Crew Dragon na misi Crew 5, tak tam bude v posádce i ruská kosmonautka Anna Kikina, která se stane prvním občanem Ruska v americké kosmické lodi. Důležité je, že zatímco v době, kdy Američané odstavili raketoplány a na ISS museli létat v ruských lodích Soyuz, tak Rusové si za to nechávali platit za 1 sedadlo několik desítek milionů dolarů, tak v současné době tyhle výměnné pobyty budou zadarmo. Rubio letěl v Sojuzu zadarmo a Kikina poletí v Crew Dragonu taky zadarmo. Bude to kus za kus. Tím pádem se to nedělá kvůli tomu, aby jedna agentura vydělala, ale kvůli tomu, aby byl zajištěn bezpečný provoz Mezinárodní kosmické stanice. Aby tam v kteroukoliv chvíli byli zástupci obou 2 segmentů. Děkuji. Vy jste mluvil o tom, že v rámci té mezinárodní spolupráce tak Evropa téměř na každou misi dostane v rámci obchodu za ten servisní modul také jednoho svého astronauta.
Je nějaká šance, že by i Česká republika jako taková získala během tohoto programu svého prvního měsíčňana? To je dobrá otázka. Já jsem si doma zapomněl křišťálovou kouli. Ne, teď vážně. Česká republika je členem Evropské kosmické agentury, tudíž když v loňském roce probíhal nábor nových astronautů, tak se mohli přihlásit i Češi. Vůbec poprvé mimochodem, protože ten předešlý nábor probíhal v době, kdy jsme ještě nebyli členským státem, takže jsme si museli počkat skoro 10 let, ale teď už se blížíme do finále a v průběhu listopadu by měla Evropská kosmická agentura vyhlásit výsledky. Zatím nikdo nemůže ani naznačovat, takže vůbec netušíme, kolik lidí a z jakých států bude vybráno, ale rozhodně nic tomu po technické nebo právní stránce nebrání. Určitě můžeme mít svého vlastního astronauta. Jestli to bude přímo na měsíc, to je samozřejmě ještě trošičku vyšší level, ale myslím si, že minimálně v horizontu 20, možná 30 let bychom se nějakého kosmonauta 100% dočkat měli, protože Evropská kosmická agentura razí myšlenku, že každá členská země by měla mít svého vlastního kosmonauta. Už jenom kvůli tomu, že se tam mnohem lépe bude propagovat mezi mladými lidmi technologické obory pro další studium a tak dále. Narážíme tady ale na jeden droboučký problém, na který se často zapomíná. Ono jde o to, že ten kosmonaut v současné době, když evropský kosmonaut, když letí na mezinárodní kosmickou stanici na půlroční pobyt, tak tam samozřejmě dělá vědecké experimenty. To je ten jeho hlavní úkol. A kromě toho, že dělá vědecké experimenty evropské, to znamená, které jsou mu přiděleny, tak kromě toho část svého času věnuje experimentům svého státu. To znamená, když tam letí německý kosmonaut, tak dělá evropské experimenty a potom německé, které mu připraví vědci z jeho země. Tady je zatím problém, že ačkoliv se situace zlepšuje, tak české akademické instituce by nedokázaly optimálním způsobem saturovat ten čas, který bude tomu kosmonautovi přidělen. Takže on by ten svůj čas, aby ho nevyplýtval, tak by musel věnovat něčemu jinému, třeba těm evropským. Je otázka, jestli bychom měli nutně usilovat o to mít kosmonauta co nejdřív, anebo si počkat 5-10 let, třeba na další výběr, za tu dobu během 5 let posilovat česká akademická pracoviště, aby měli, až přijde ta chvíle, tak aby mohli připravit vědeckou náplň pro daného astronauta. A teprve až potom, až budeme mít jistotu, že ten jeho čas dokážeme optimálně využít, tak teprve tehdy by měl ten jeho let takový asi největší přínos. Je to otázka, na které se neshodnou ani odborníci, ale je potřeba pamatovat i na tenhle ten ohled a dívat se i z tohle úhlu pohledu. Pane Majere, jak se vůbec člověk z Česka má nějakou šanci stát astronautem? Vy jste zmiňoval právě ten nedávný proces Evropské vesmírné agentury. Jaké tam byly vlastně požadavky na ty jednotlivé zájemce o tu funkci? V první řadě ten člověk musel pocházet ze členské, nebo musel mít občanství státu, který je členem Evropské kosmické agentury. To bylo první, na čem se vyřazovalo. Takže třeba spousty Slováků, kteří si poslali přihlášky, automaticky vyřazeni. Nejsou členem Evropské kosmické agentury, jdou automaticky pryč. Potom samozřejmě důraz je kladen na jazykovou výbavu, aby se ten člověk byl schopný domluvit nejenom se svými kolegy, ale i s řídícím střediskem, takže ideálně angličtina, k tomu nějaký další jazyk. V Evropské kosmické agentuře se hodně razí dvojice angličtina, francouzština. Ale myslím si, že kdyby tam byl nějaký další evropský jazyk, němčina, španělština, tak by s tím určitě problém nebyl. Velmi často ti kosmonauti ve většině případů mají vysokou školu, a nejenom jednu, často i dvě, z různých oborů. Můžu zmínit teď třeba, jak letěl Francisco Rubio, ten Američan, tak on nejprve vystudoval na vysoké škole mezinárodní vztahy, a poté, už se asi nudil, tak šel na medicínu, kterou také vystudoval. Takže
Většinou je potřeba, aby ten člověk se věnoval nějakému technickému oboru. To znamená, buď to přírodní vědy, biologové jsou hodně cenění, protože dělají se biologické experimenty na oběžné dráze. Často ti kosmonauti sami na sobě dělají experimenty, takže lékaři jsou hodně cenění, případně na nějakých vzorových organismech, které jsou na oběžnou dráhu dopraveny, tak se také dělají experimenty. Případně lidé, kteří jsou vystudováni v oboru geologie, protože snímkování z oběžné dráhy, sopky, sledování sopek, to je také poměrně častý úkol astronautů, materiáloví inženýři a podobně, technologové. Zkrátka tyhle ty, jak se říká, tvrdé obory. Takže pokud někdo vystuduje třeba kunsthistorii, je to fajn, ale na kosmonauta se to až tolik nehodí. A pak samozřejmě ideální zdraví, psychologické předpoklady, ten člověk nesmí být zbrklý, nesmí panikařit v kritických situacích. Pokud se má stát pilotem kosmické lodi, tak velice dobrou průpravu mají třeba armádní piloti, kteří třeba zalétávají nové stroje a mají zkušenost s prací pod tlakem, že nespanikaří. Zatímco dříve byli ti kosmonauti většinou rekrutováni z řad vojáků, tak dneska už se ten poměr obrací. Většinou jsou to vědci, kteří mají nějaké vědecké úkoly a pár z nich tam má tu armádní historii. Děkuji. Vy jste zmiňoval to, že automaticky byli vyřazeni například Slováci, tedy lidé s příslušností země, která nemá přímo členství v Evropské vesmírné agentuře. Ale jak je to vlastně s agenturou Evropské unie, přímo vesmírnou, EUSPA-u tedy? Tak, EUSPA je relativně nový projekt, zatímco Evropská kosmická agentura je tady s námi už několik desítek let, tak EUSPA vznikla čerstvě a ona spoustě lidem doposud splývala Evropská kosmická agentura s Evropskou unií. Často třeba i v nějakých zpravodajských článcích se psalo, že je to agentura EU, ale to nemá spolu nic společného. Ano, některé státy jsou členské a zároveň jsou i v Evropské unii, ale třeba Brexit vůbec členství Velké Británie v Evropské kosmické agentuře nějak neovlivnil. Jsou stále členy, i když opustili Evropskou unii. EUSPA je čistě kosmická agentura Evropské unie. Trošku se nám to zkomplikovalo, protože ty projekty, které byly doposud pod křídly ESA, tak se teď přesunou pod EUSPU. Jsou to především mise programu Copernicus, který se zaměřuje na snímkování zemského povrchu pomocí družic Sentinel, řady družic Sentinel. No a takový asi nejznámější projekt, který bude řídit EUSPA, tak je navigační systém Galileo, který je jakousi konkurencí pro americký systém GPS. A od GPS, případně ruského GLONASSu, se liší tím, že tyto systémy byly od začátku budovány jako armádní. A armáda je pořád má pod svými křídly. To znamená, že kdyby se vyhrotila politická situace ještě víc, než je teď, tak klidně ta armáda může říct a konec. My civilistům přestaneme poskytovat třeba jen dočasně přístup k systémům navigace. A v tu chvíli by byla celá řada technologických oborů namydlená. Oproti tomu Galileo je od začátku vyvíjeno jako civilní projekt. To znamená, že i kdyby se ta politická situace vyostřila, tak Galileo se nebude vypínat. Bude zajištěno, že pro ty členské státy budou ty služby zajištěny i nadále. I pro běžný civilní sektor. Potom bych se přesunul k další části a pustím opět drobnou ukázku z jednoho historického momentu. Panenko Skáková, to snad není možný. Dámy a pánové, podařilo se to, Falcon Heavy se vydává k obloze a teď prosím vás všichni, co nás sledujete, držte palce. Dámy a pánové, Falcon Heavy je ve vzduchu. 27 motorů Merlin 1D je žene vstříc oběžné dráze. Tohle je esence spoutané síly. Posledních pár sekund, kdy je Falcon Heavy ještě kompletní,
máme potvrzeno od... Teď ať se nesrazí, ať se nesrazí! Zdá se, že to vypadá dobře. Oba boční stupně se oddělily od centrálního a teď míří na pevninu. A věřme, že se všechno podaří, protože znovu připomínám, tu nejkritičtější fázi už máme za sebou. A tohle je záběr z kamery, která je umístěná na Tesla Roadsteru. Tak tohle je bomba, nepanikařte! Je to prostě auto, které letí na oběžnou dráhu. Tohle je neuvěřitelné. Tohle je prostě pohádka všech pohádek fanoušků kosmonautiky. Všimněte si toho nádherného záběru na motorovou sekci. A je tady přistávací zážeh. Přistávací zážeh, který se postará o to, aby oba boční stupně měkce dosedly na své vybetonované plošiny. A tohle je paráda! Tohle je paráda, oba boční stupně přistávají takřka synchronně, panenko skákavá! Rozhodně historický okamžik, pravděpodobně rozhodně jeden z nejemotivnějších letů a startů raket vůbec a jednoznačně jeden z nejemotivnějších, ze které mohla naše současná generace vůbec zhlédnout. Toto je historický okamžik, start doposud nejsilnější rakety, která je současně v provozu Falconu Heavy před 4 lety v roce 2018. Toto, jak jsem již několikrát řekl, je historický okamžik. Ale jak vypadá ten typický den popularizátora kosmonautiky Dušana Majera? No, začnu ze široka. Pokud se lidé dělí na skřivany a sovy, tak já jsem hrdá sova. Mně nedělá problém ponocovat do 3, do 4 do rána. Třeba když startuje nějaká raketa, je potřeba jí komentovat. Ale ve chvíli, kdy po mně někdo chce, abych vstal třeba v 6 ráno, tak to je problém. Takže já většinou vstávám mezi 9 a 10 hodinou, někdy později. A samozřejmě ranní hygiena a další související věci. Následuje čtení mailů, čtení komentářů, reakce na ně. Mrknu se třeba na náš Facebook, jestli tam není nějaký příspěvek, na který je potřeba reagovat, na nějaký komentář. Potom většinou začínám chystat, nebo začínám hledat téma pro video, které bych udělal, protože každý den dělám na MOL TV jedno video. Ve chvíli, kdy to téma najdu, tak si napíšu text, stáhnu si obrazový materiál, ať už je to video, ať už jsou to fotky, ten komentář načtu a ve střihovém programu jej pokryju obrazem. Vyexportuju, nahraju na servery a začnu se poohlížet po tom, co by se dalo vydat jako krátká zpráva na web Cosmonautics během odpoledne. No a ve chvíli, kdy mám krátký článek hotový, tak se můžu pustit do velkého článku, který vychází většinou v 0:10. No a když mám hotovo, tak pak procházím internet, zjišťuju, co je nového, sleduju videa na YouTube, případně si zahraju nějakou hru na počítači a spát chodím, když není žádný start, kvůli kterému musím ponocovat, tak většinou takhle 1:45 ráno. Děkuji. Vy jste na 8letém gymnáziu v Jihlavě maturoval z českého a německého jazyka, chemie a biologie. Co vás vedlo, protože my jsme tady tak vesměs studenti, které maturita teprve čeká za nějakých pár let. Co vás vedlo k výběru právě těchto oborů? Tak čeština byla jasná. Tam to, u toho se asi nemusíme moc dlouho zastavovat. Němčinu jsem studoval v podstatě od kroužku ve třetí třídě základní školy. Měli jsme teda docela smůlu, že během 8 let na gymnáziu, protože já jsem přešel už po 5. třídě základní školy, tak za 8 let naše třída vystřídala 8 učitelek němčiny. Ano, tady slyším. Jasně, přesně tak. My jsme se nenaučili prakticky nic. Protože vždycky ta nová učitelka si nás třeba čtvrt roku tak jako sondovala, jak jsme na tom. Pak jsme si opakovali to, co jsme podle jejího názoru nevěděli z toho minulého ročníku. No a když pak skončila, tak zase jsme další rok začínali od znova. Takže jednu učebnici, tu jsme jeli třikrát. Jo, takže němčinu jsem po maturitě prakticky pověsil na hřebíček a už bych se velmi pravděpodobně nedomluvil. Dneska už je pro mě primární angličtina,
kterou jsem si přibral jako druhý jazyk během tercie. Jo, během tercie jsme přijímali druhý jazyk. No, tak to jsou tedy jazyky. A co se týče biologie a chemie, tak k těmhle oborům jsem měl blízko, bavili mě. A myslím si, že jsem se asi rozhodl správně, protože doteď si myslím, že bych asi v žádném jiném předmětu nedokázal se tolik tak dobře připravit na tu maturitu. Já, když jsem se vlastně připravoval během svatého týdne, tak jsem si říkal, že češtinu se budu učit hlavně, protože v té jsem měl největší mezery. Co se týče, já jsem totiž známky v českém jazyce vyháněl slohem a literatura mi nešla. Takže věděl jsem, že mě to jaksi u maturity nezachrání a budu se muset učit i tu literaturu. Tak tomu jsem věnoval nejvíc času a němčinu to jsem věděl, že nějakým způsobem okecám, protože já jsem měl vždycky takovou trošičku prořízlou pusu a nebál jsem se komunikovat, i když třeba špatně s chybami, ale učitelé oceňovali aspoň to, že se snažím mluvit. Občas mě třeba skorigovali. Biologie a chemie, tu jsem se až tolik učit nemusel, protože mě ty obory bavily. A nakonec češtinu jsem dal jako první, takže to mi spadl největší kámen ze srdce v tu chvíli. A němčinou, tu jsem taky zvládnul, biologie byla v pohodě, no a nakonec jako poslední předmět z maturity jsem měl chemii a tu jsem si opravdu užil. A do dneška, když se ještě potkám se svojí učitelkou nebo profesorkou chemie, tak říká, že do dneška vzpomíná na to, jak jsem si poradil s chemií, protože mě to bavilo. A možná bych do dneška i dal otázky, které jsem si tehdy vytáhl. S chemie to určitě byly halogen deriváty uhlovodíků. Děkuji. Vy jste rok po maturitě začal pracovat jako redaktor v regionální televizi RTA. Co vás přimělo se dát směrem žurnalistika a zvažoval jste také studium nějakého žurnalisticky zaměřeného oboru? Tak, co mě k tomu vedlo? Já jsem v podstatě už na gymnáziu tak nějak tušil, že se budu tímhle směrem orientovat, protože přece jenom měl jsem docela takovou prořízlou pusu. Bavilo mě to navíc už během, řekněme, toho vyššího gymnázia. Jsem se jako brigádu jsem měl psaní článků pro webové stránky hokejového klubu HC Dukla Jihlava. Takže jsem psal třeba reportáže ze zápasu juniorky, případně ohlasy hráčů z Ačka po zápasech. Takže už během, řekněme, gymnázia jsem sbíral první zkušenosti a říkal jsem si, že tímhle směrem bych se mohl orientovat. Já jsem zkusil vysokou školu na půl roku v Jihlavě, polytechniku, obor cestovní ruch. Ono to bylo způsobeno tím, že já jsem nechtěl z Jihlavy, já jsem chtěl zůstat v rodném městě, takže jsem musel vybírat z toho, co tam bylo k dispozici. A potom, když jsem se dostal do regionální televizní agentury na pozici redaktora, tak v podstatě já jsem ani nepotřeboval tu školu, protože mě něco naučila ta kolegyně, po které jsem to přebíral. A ty praktické zkušenosti jsem potom nazbíral díky kameramanovi, lomeno střihači, se kterým jsem potom jezdil na výjezdy. No a pak už ta kolegyně, která mě zaučovala, tak odešla do Českého rozhlasu a já jsem tam v podstatě zůstal sám. Takže ve spolupráci se šéfem, který byl z Brna, tak jsme se takhle postupně dopracovali i bez toho, že bych měl nějakou školu na to, že jsem ty reportáže zvládal dělat sám. Děkuji. V roce 2008 jste si vedl soukromý blog a později jste přidal také takzvané postřehy. To byly krátké články na různá témata. Později jste pro televizi Stream.cz začal tvořit videotýdeník Dobývání vesmíru. Jehož první díl má dnes přes 29 milionů zhlédnutí. Co ve vás vzbudilo ten následný zájem o kosmonautiku jako takovou, když jste začal natáčet pořád vesmírné výzvy? Náhoda. Zní to sice neuvěřitelně, ale byla to opravdu náhoda, jak jste zmiňoval ty postřehy, tedy ty krátké články. Tak to jsem začal dělat ještě na gymnáziu, protože jsem věděl, že jednou se budu chtít orientovat tím směrem na žurnalistiku a bylo by fajn naučit se disciplíně. Naučit se,
jednak psát v nějakém pravidelném rytmu, tedy vydávat články jednou, případně jednou za den, respektive jednou za dva dny třeba, a zároveň vycvičit se v psaní, vypsat se, jak se říká, protože čím víc člověk píše, tak tím je to pro něj snazší. A tak jsem založil postřehy a jednou se nic nedělo. Byla okurková sezóna, já jsem si říkal, no já mám zrovna čas a něco bych napsal, ale není téma, není o čem bych napsal. A jsem procházel zpravodajské portály a najednou jsem viděl, že má startovat raketoplán. Já si říkal, no to není špatné téma, to bych mohl napsat. Tak si k tomu zkusím zjistit nějaké informace. Tak jsem začal procházet a najednou jsem do toho začal zabředávat stále hlouběji a hlouběji, od raketoplánů k mezinárodní kosmické stanici, od mezinárodní kosmické stanice k dalším družicím a od družic na oběžné dráze Země k sondám po celé sluneční soustavě, k teleskopům a tak dále. A v tu chvíli už jsem byl ztracený. Už jsem byl definitivně zaháčkovaný a věděl jsem, že tohle je strašně zajímavý obor. Teda takhle, ještě předtím, než jsem tohle začal dělat, já už jsem měl jakési základní povědomí o kosmonautice. Věděl jsem, že Američané mají raketoplány, že existuje mezinárodní kosmická stanice. Její model z papíru jsem si tehdy vystřihoval, protože vycházel v ABC tehdy. Ale nežral jsem to, lidově řečeno. Teprve až u těch postřehů jsem do toho opravdu zapadl hodně hluboko a najednou další postřeh byl taky o kosmonautice, další taky a další taky. Rok po vydání tohle prvního článku jsem založil diskuzní fórum, které funguje do dneška, o kosmonautice. No a z toho diskuzního fóra se postupně rozrostl celý současný portál kosmonautics.cz. Začali tam přicházet noví lidé, kteří sdíleli to moje nadšení pro obor a vytvořili jsme postupně redakci, která v současné době zvládá vytvářet už než 8 let jeden článek, nebo respektive takhle dva články každý den, minimálně, někdy i víc, o současnosti, blízké budoucnosti, ale i o minulosti kosmonautiky. A co se týče videí, tak tam jsem měl obrovské štěstí, že v té době, bavíme se o roce 2009, takže v té době jsem nahrával vesmírné výzvy, což bylo měsíční shrnutí událostí v kosmonautice, jednak na YouTube, ale i na Stream.cz. Tehdy totiž Stream.cz fungoval jako český YouTube. On to nebylo tak, jak je to dneska. Na streamu, kdo měl profil, mohl si tam nahrávat vlastní videa, tak jako je to na YouTube. V tom roce 2009 ještě nebyla ta současná éra YouTuberů. Češi nebyli zvyklí na YouTube chodit pro český obsah. Proto tam vesmírné výzvy neměly úplně dokonalou sledovanost, zatímco na streamu, kde byla ta česká komunita zvyklá sledovat videa v češtině, tak tam ta videa dělala mnohem lepší čísla. A jednoho dílu si všiml i šéf-producent streamu a nabídl mi, jestli bych nechtěl dělat pro ně něco podobného, jenom by to nebylo jednou za měsíc, ale jednou za týden. A jsem si tehdy říkal, jestli to zvládnu plnit, jedno video týdně. Nakonec jsem na to kývnul. První zhruba půl, tři čtvrtě rok jsem to dělal zadarmo, aby si mě otestovali, jestli mě to nepřestane bavit. No a po půl roce už mi nabídli honorář a najednou se z toho koníčku začal stávat kůň, který se stal zaměstnáním. Takže mě opravdu se splnil ten sen, že se živím tím, co mě baví, i když jsem to na začátku nepředpokládal. Když jsem se tomu věnoval, tak jsem to dělal jenom proto, že mě to bavilo. A postupně okolnosti tomu chtěly, že jsem potkal ty správné lidi, správní lidé si to pustili, zaujalo je to a nabídli mi právě tuhle možnost, která mi v podstatě změnila život. Já jsem mohl opustit ten televizní sektor a plně se věnovat popularizaci kosmonautiky, protože tahle videa se pro mě stala primárním zdrojem příjmů a obživy. Pane Majere, taková naše klasická otázka. Kdybyste něco mohl poradit svému mladšímu já, přibližně ve věku nás, co by to bylo? Jdi za srdcem. A když něco děláš, tak nepřemýšlej o tom, jestli na tom vyděláš. Ty peníze třeba přijdou, ale když hned na začátku si nastavíš cíl, že tím chceš vydělat, tak to není správná cesta. V první řadě to toho člověka musí bavit.
samozřejmě to, co fungovalo u mě, nemusí fungovat u jiného. Já uznávám, že jsem musel mít i štěstí. Že jsem přišel ve správnou chvíli, zpětně to hodnotím dobře tak, že jsem ta videa začal dělat v době, kdy kosmické agentury začaly více využívat sociální sítě, začaly zveřejňovat více fotografií, více videí, oproti tomu, co bylo předtím, začalo nastupovat vysoké rozlišení. Já když jsem začínal, tak jsem dělal videa 4:3. Žádné 16:9 to přišlo až o několik let později. Dodneška si pamatuju, jak jsem se divil, když jsem si na střihovou osu střihového programu natáhl video, to nebylo ani Full HD, to bylo HD Ready, čili 1280x720 pixelů. A já jsem si říkal, že se mi to nějak posekává. Jsem si říkal, čím to je? No samozřejmě, počítač to nezvládal v tu chvíli přehrát, protože byl zvyklý dělat nižší rozlišení. Takže já jsem začínal v době, kdy tenhle ten boom hezkých fotek, vysokého rozlišení teprve začínal. Takže měl jsem i obrovské štěstí ohledně načasování i ohledně toho, že si toho všimli správní lidé. Stream umožňoval nahrávat uživatelská videa. To už dneska taky nejde. Ale obecně si myslím, že pokud někdo dělá něco, protože ho to baví, tak to je základ. Pokud se to stane jeho obživou, tak je to bonus. Pokud se to nestane jeho obživou, bude dělat něco, co ho baví ve svém volném čase. Pokud bych já nedostal tuhle možnost, že bych se tím živil, dělal bych něco jiného, ale pořád bych u té kosmonautiky byl, pořád bych si dělal nějaká videa třeba o kosmonautice, ne každý týden, ale třeba jednou měsíčně bych to zachoval. Ale pokud někdo začíná s tím, že chci dělat tohle, protože na tom vydělám, velmi snadno ten člověk vyhoří, protože na začátku to nejde. Na začátku jsou překážky. Lidé vám na ten web nechodí, lidé na ta videa nekoukají, nevyděláte si, protože nemáte publikum, které by generovalo ať už crowdfundingem nebo příspěvky přes reklamy a podobně. Ale tohleto období, to složité období začátku, překoná člověk snáz ve chvíli, kdy to dělá, protože ho to baví. Kdo tohle dělá proto, aby vydělal, tak ho tyhle ty počáteční problémy velmi snadno odradí. Po půl roce, po roce, řekne si, já z toho nemám ani halíř. Končím s tím. Ale kdo to dělá, protože ho to baví, tak tohle období překoná. Protože rád tvoří třeba ta videa. A on ten úspěch potom třeba přijde. Nemusí. Ale ohledně toho myšlenkového nastavení je ten přístup optimálnější. My jsme se, pane Majere, v tuto chvíli bavili více o vás, o vaší minulosti. V tuto chvíli bych se rád vrátil opět zpátky ke kosmonautice. My jsme nedávno, je to něco přes týden, v noci z pondělí na úterý, mohli být svědky mise DART. Může to znít jako scénář z filmu. V pondělí v noci lidstvo podniklo první misi planetární obrany. Během mise DART sonda narazila do měsíce planetky Didymos s cílem vychýlit její kurz. Pane Majere, nastává doba, kdy se vědecká fikce proměňuje v realitu? Já si myslím, že ano, protože můžeme se podívat i na ostatní věci, které dříve příslušely pouze sci-fi a už se odehrály. Můžu připomenout třeba přistání na kometě, které se podařilo evropskému pouzdru nebo landru Philae a poté měkce dosedla na jádro komety Churyumov-Gerasimenko i evropská sonda Rosetta. A bombardování planetky je jenom dalším střípkem z té mozaiky, že opravdu inženýři postupně ubírají tvůrcům sci-fi stále další a další témata a uvidíme, kam se posuneme třeba za 10, 20, 30 let. Děkuji. Zatím jsme se zabývali mimo jiné také vládními organizacemi, jejich spoluprací a cíly. Jak je na tom dnes soukromý sektor? Co za hráče tu máme a jak to s nimi je? Tak, soukromý sektor má stále významnější roli v kosmonautice. Nemusíme se dívat jenom do Spojených států. Samozřejmě o těch amerických firmách je slyšet asi nejvíc. SpaceX, Blue Origin, United Launch Alliance a spousta dalších. Northrop Grumman například. Ale i v Evropě máme poměrně významného hráče na poli kosmonautiky, který je soukromou firmou, a sice společnost Ariane Space, nebo Ariane Group, což je společnost francouzská, provozuje evropské rakety z kosmodromu ve francouzské Guajáně v Jižní Americe. Ale i v České republice samozřejmě máme firmy ne tak velké, zatím,
Ale velmi pozitivní, hlavně teda pro vás, je, že Brno je jedním z opravdu velmi důležitých center české kosmonautiky. Zhruba tak před 5-7 lety totiž bylo rozhodnuto o tom, jak si největší česká a moravská a slezská města, abych neříkal jenom česká, tady by to mohlo být trošičku riskantní, aby si nějak rozdělili svůj podíl na kosmickém průzkumu, aby se netříštili zdroje. Bylo rozhodnuto, že v Praze bude vývoj softwaru, Brno se zaměří na vývoj hardwaru, Ostrava se má zaměřit na superpočítače, výpočty velkého objemu dat, zpracování, strojové učení a podobně. A Plzeň by měla dělat aplikace družicových snímků, třeba pro autonomní navádění dronů. Takže v Brně máte velmi dobrou základnu. V technologickém parku je dokonce čistá místnost, ve které se integrují družice. Vůbec poprvé došlo k tomu, že v České republice byl postaven takzvaný dispenzer, což je nástavba, která se posadí na raketu a ona se postará automaticky o vypuštění několika desítek družic. Protože malá evropská raketa Vega byla doposud stavěná na to, aby vypouštěla jednu, dvě družice. Ale protože se stále více rozvíjí trh malých družic, ostatně Česká republika už jich má také několik, takzvaných CubeSatů, tak Evropská kosmická agentura chtěla využít tohoto trendu a využít raketu Vega k vynesení několika desítek družic. Jenomže ty družice tam prostě nepřipojíte k adaptéru, který je stavěný na jednu nebo na dvě družice. Proto vznikl nápad na takzvaný družicový dispenzer. Já to vždycky přirovnávám k takovému vánočnímu stromečku, který na spodku připojíte k raketě a pak, jako když věšíme ozdobičky, tak tam připojíte ty družice. Samozřejmě musí se zasunout do těch vypouštěcích kontejnerů, ale v zásadě to funguje podobným způsobem. A teprve až na oběžné dráze, když přijde ten správný čas, tak ten dispenzer automaticky ve správně určených časech vypustí všechny družice na správné oběžné dráze. Tenhle dispenzer navrhli a postavili v Brně ve firmě SAB Aerospace. A co je ohromně důležité, tak došlo k tomu, ne že by se tady ten dispenzer postavil a poslal se na kosmodrom. Tady se ten dispenzer postavil, do Brna z celého světa přijeli ty malé družice, ty CubeSaty, uložili se v čisté místnosti do toho dispenzeru, zabalilo se to a kompletní sestava se odeslala na kosmodrom, kde se jenom posadila na raketu. Takže obrovský úspěch pro českou technologickou školu a obrovský příslib do budoucna, protože tohle nebyl jednorázový projekt. Oni budou takhle dělat i další mise, nejenom pro raketu Vega, která už dolétala, ale i pro jejího nástupce, Vegu C. Raketa, která měla premiéru před zhruba 3 měsíci. Tohle je pro Českou republiku obrovský úspěch z hlediska technologického, ale jsou tady i další úspěchy. Česká republika se podílí na spoustě úžasných projektů. Máme své detektory radiace třeba na Mezinárodní kosmické stanici. To samé se chystá na stanici Gateway, která má vyrůst na oběžné dráze kolem měsíce. Máme, mimochodem, tady jsem vám potom přivezl 10 samolepek z Evropské kosmické agentury, družice nebo sondy Solar Orbiter, která byla vypuštěná už před několika lety. A ona nese 10 vědeckých přístrojů a z toho 4 z nich mají větší či menší českou stopu. Že se na nich podílela česká akademická pracoviště, většinou pracoviště Akademie věd. Takže i tohle je uplatnění. Je to široce rozkročené, je to akademický sektor, je to soukromý sektor. Kdybychom se zaměřili třeba na ty soukromé firmy, tak aby jsme si zase nepředstavovali jenom to, že je to nějaká přesná elektronika nebo materiálové inženýrství, případně vývoj softwaru. Dokonce i těžké strojírenství české najde uplatnění v kosmonautice. Firma MCE Slaný postavila 800 tun těžký deflektor spalin, který se nachází 15 metrů pod startovní rampou nové evropské rakety Ariane 6. Úkolem tohle masivního ocelového monstra je odklonit proud spalin, který míří kolmo nad zvukovou rychlostí a má teplotu okolo 1200 stupňů, o 90 stupňů, aby ty spaliny mířily bezpečně mimo rampu. Tohleto navrhli
postavili a otestovali ve Slaném. Firma Unex z Uničova, která se zaměřuje na podvozky, vyrobili a otestovali speciální podvozky pro obslužnou věž rakety Ariane 6. Ta raketa se bude skládat přímo na rampě, na startovní rampě, v obslužné věži, která k ní přijede po kolejích. A ve chvíli, kdy bude raketa připravená, tak obslužná věž odjede o několik desítek metrů dozadu a bude jezdit právě v České republice vyrobených podvozcích. I tohle je kosmonautika. I tady se uplatnily české firmy. Takže opravdu to spektrum, kde se české firmy mohou v kosmonautice uplatnit, je mnoho. Ostatně na podzim nás velmi pravděpodobně čeká Czech Space Week, což je akce, která se koná v celé republice, hodně i v Brně. A tam právě prezentují české, moravské a slezské firmy svoje produkty a většinou se té akce účastní kolem 40 firem. Neznamená to, že 40 firem dělá jenom kosmonautiku. Oni samozřejmě mají i další produkty. Některé jsou na tu kosmonautiku orientovány více, některé spíše okrajově. Ale kolem 40 firem z České republiky má s nějakým způsobem zapojení do kosmonautiky. A bude to růst. Děkuji. Vy jste mluvil o tom, jaký je u nás celkově stavený ten průmysl, jak to u nás máme i s komerčním sektorem, ale mají tyto firmy, o kterých jste mluvil, nějaké zapojení právě i při programu Artemis jako samotném a Česká republika? Přímo do programu Artemis si nejsem úplně jistý, zda tam nějaká účast je, ale kdybychom udělali malý oslý můstek ke stanici Gateway, která s tím programem Artemis více či méně souvisí, to je ta stanice na oběžné dráze u Měsíce, tak tam by měl probíhat minimálně jeden nějaký český experimentální výzkum, ale kromě toho by společnost BD Sensors z Buchlovic měla dodat tlakoměrné senzory, které by kontrolovaly, jestli je v těch přetlakových modulech optimální tlak. Oni měli ty tlakoměrné senzory otestovat v kosmickém prostředí na družici BDSat, která startovala v letošním roce, bohužel vinou závady selhala a proto se připravuje náhradní exemplář, který bude startovat pravděpodobně příští rok. Takže i takovéhle technologické zapojení České republiky se připravuje, takže Česká republika bude mít svoje tlakoměrná čidla na oběžné dráze kolem Měsíce. My jsme se bavili v první polovině hlavně o programu Artemis, který si klade za cíl vrátit člověka na Měsíc. Ale jaké další cíle jsou v tuto chvíli v hledáčku? Samozřejmě po Měsíci by měl přijít na řadu Mars. To se říká už od programu Apollo, že na Mars poletíme za 20 let. Půl století uplynulo a říká se to pořád. Takže v tomhle směru je to konstantní. Ale člověk na Marsu představuje obrovské výzvy. Technologické, materiální, finanční, ale hlavně my zatím pořád nevíme, co by to s tím člověkem udělalo. My bychom ho tam teoreticky dokázali dostat už současnými technologiemi, ale nikdo v současné době nedokáže říct, jestli by se tam ten člověk dokázal dostat ve zdraví. Lidově řečeno, aby tam po těch 9 měsících nedoletěla jenom kostřička. Co s tím člověkem udělá půl nebo tři čtvrtě roku vystavení meziplanetárnímu prostředí? To v současné době nikdo neví. Je tam celá řada překážek. Největší je kosmické záření. To nejsme schopni v plné šíři nasimulovat na Zemi. Další věc je psychologie. Když se dneska kosmonaut podívá z okénka Mezinárodní kosmické stanice, tak mu prakticky celé zorné pole zakrývá výhled na Zemi. Podvědomně tuší, že kdyby nastal problém, tak je na Zemi během pár hodin. Když se dneska podíváme na oblohu, tak tam uvidíme takovou červenou tečku a to je planeta Mars. Podobně bude vypadat Země při pohledu z Marsu, jenom nebude červená, ale namodralá. Malá hvězdička, malá tečka na obloze. Ten návrat bude možný v řádu měsíců. Co to udělá s psychikou člověka? Že mu nikdo nepomůže, že to bude jenom na něm. A spousta dalších a dalších věcí s tím souvisí.
během toho pravděpodobně dvouletého okruhu Země, Mars, Země, je velmi pravděpodobné, že ti kosmonauti budou brát nějaké výživové prostředky, aby byli zdraví, aby jim nic nechybělo. Případně pokud jim něco bude chybět, tak budou brát medikamenty. Dneska nikdo nedokáže zaručit, co se stane s léky a všemi těmihle prostředky při dvouletém vystavení kosmickému prostředí. V lepším případě ztratí své účinky, v horším případě získají vedlejší účinky. Jaké? Nikdo neví. Jak by se hojila zlomenina v jedné třetině G, která je na Marsu? Co když si kosmonaut na Marsu zlomí nohu? Jak mu to sroste? Nevíme. A takovýchhle otázek, těch problémů, je celá řada. Takže opravdu taková ta prohlášení, že do roku 2030 budeme na Marsu, bereme s hodně velkou rezervou. Pokud půjde všechno dobře, tak rok 2040, realisticky spíš 2050. A je naprosto legitimní možnost, že lidé na Mars nepoletí nikdy. Pokud by se ukázalo, že je na Marsu život, tak v tu chvíli si myslím, že nikdo nebude riskovat interakci člověka s neznámou formou života. Je velmi pravděpodobné, že by nám ten teoretický život na Marsu nic neudělal. Protože se vyvíjí tak dlouho odděleně od nás, že by nevěděl, jak na nás zaútočit. By třeba nemusel vůbec tušit, že na nás může zaútočit, nebo jak konkrétně to má udělat. Ale myslím si, že by to nikdo neriskoval. Z Marsu se může teoreticky stát rezervace, kterou budeme studovat pouze z oběžné dráhy. Lidé mohou letět třeba na oběžnou dráhu Marsu, ale nikdy tam nepřistanou. Můžeme tam vysílat roboty, jaké sondy, které to budou prozkoumávat. Ale je možné, že člověk na Mars nepoletí nikdy. Tohle to bychom se mohli dozvědět snad kolem roku 2033. Tehdy by se na Zemi měly dostat vzorky z Marsu, které v současné době odebírá americké vozítko Perseverance. Tyhle pečlivě odebrané vzorky se řetězce misí, které si budou předávat, mise evropské a americké, kolem roku 2033 by se mohly dostat na Zemi a budou se analyzovat ve špičkových laboratořích. S nejdokonalejší úrovní zabezpečení. Ještě vyšší, než jakou úroveň mají třeba pracoviště, kde se pracuje s ebolou a podobnými smrtícími viry. Tam nám záleží jenom na tom, aby se ty vzorky nedostaly ven. Aby vzorky nekontaminovaly okolí. O to nám půjde i tady. Ale kromě toho budeme muset přidat ještě jednu úroveň ochrany, aby okolí nekontaminovalo vzorky. Když, zjednodušeně řečeno, bychom se podívali na vzorek a viděli bychom tam bakterii, tak musíme mít 100% jistotu, že ta bakterie nám tam nepřeskočila ze stolu vedle. Že jsme si ji opravdu přivezli z Marsu. Takže maximální úroveň sterility. Mimochodem, ta pouzdra, do kterých Perseverance ukládá ty vzorky, to je nejsterilnější materiál, jaký jsme kdy dostali do vesmíru. To proplachovali vším. Veškerými organickými rozpouštědly, jaká existují, aby z toho dostali maximum organických látek, aby opravdu to, co se bude analyzovat, aby jsme si to přivezli z Marsu. Pro lepší představu, to pouzdro jedno má na délku 15 cm. Průměr okolo 2 cm. Je to srovnatelné s trošku silnější propiskou. Jedno pouzdro, je jich tam okolo 40. Jedno pouzdro má maximální povolenou koncentraci organických látek takovou, jako kdybychom vzali palec, udělali otisk prstů, vypařili ten materiál, většinu tvoří voda, část jsou tam organické látky. Vzali bychom desetinu té sušiny, pouze organické látky z toho vzali, takže soli pryč, necháme tam pouze nějaké tuky, případně nějaké bílkoviny, které se nám tam odloučí. I tak bychom stonásobně překročili koncentraci maximálních povolených organických látek na celé jedné odběrné trubici. Maximální úroveň sterility. Právě kvůli tomu, aby ti vědci, kteří to budou analyzovat, aby měli 100% jistotu, že to, co vidí, tak opravdu přivezli z Marsu. Takže když se lidé podívají na Mars, je zatím pořád ve hvězdách. Děkuji.
Jaké možnosti uplatnění u nás má mladý člověk se zájmem o kosmonautiku? Ať už na poli kosmonautiky jako samotné ve smyslu raketového inženýrství, popularizace, nebo právě popularizace, které se věnujete právě vy. Jsou u nás také u nás ty možnosti studia, nebo jsou pouze v zahraničí? Je velice potěšující, že Česká republika má možnosti, kde se dá kosmonautika studovat. Nejdelší tradice je na ČVUT v Praze, kde už je studijní obor kosmonautika několik let. Mají to tam vypracované. Nově byl loni, myslím, že buď to v loni nebo předloni, na VUT v Brně nastartován program, který je zaměřený na praktickou kosmonautiku, to znamená konstrukce různých kosmických systémů a tak podobně. Tam teda ta výuka probíhá v angličtině, pokud se nepletu, a je to, myslím, placený obor, ale případně si zjistěte informace, abych vás nemystifikoval. Důležité je, že absolventi, zatím teda z toho ČVUT, protože VUT to má zatím jenom krátkou dobu, ale z ČVUT se velice často uplatňují, ať už v soukromých firmách, které se zabývají kosmonautikou, anebo v akademické sféře, najdou třeba uplatnění na Akademii věd, v různých jejich ústavech a tak podobně. A aktivně se podílí na konstrukci různých přístrojů, které třeba letí na nějakých kosmických sondách, navrhují je, provádí jejich testování. Takže rozhodně ty možnosti tady jsou. Samozřejmě, kdo chce, může odejít do zahraničí, v tomu nikdo nebrání, ta možnost tady je, ale kdo nechce, má možnost se tímhle oborem živit i v České republice. A znova opakuju, že Brno má v tomhle směru ideální podmínky. Je tady hned několik firem, které se zabývají kosmonautikou a ten člověk tady najde uplatnění. A věřím tomu, že do budoucna se to bude ještě zlepšovat. Děkuji. Má v tuto chvíli někdo nějaké dotazy? Hele. Aha, děkuji. Jen, já bych si chtěl, jestli jste viděl film Interstellar, pokud ano, jste mě rád bych řekl, že ano, protože všichni ho chválí, ale já bohužel nemám na filmy čas, takže já si jednou za rok pustím Apollo 13 a tím to hasne u mě. Ale co jsem slyšel od kolegů, tak docela to chválili. Že to není vyloženě, abych tak řekl, hollywoodská slátanina, ale že si dávali záležet, podobně jako třeba u Marťana, kterého jsem teda taky neviděl, tak si dávali záležet na tom, aby to odpovídalo co možná nejvíc realitě. Není zač. Ano. Ještě zeptat, to by nám překvapilo, že vlastně třeba je takovýhle film třeba Marťan, myslím, že na to nemáte čas jako... Jak se to stane? Samozřejmě chápu, že děláte toho tolik, že ale pro zajímavost toho porovnání to taky možná bylo zajímavé. Věřím tomu, ale když už mám třeba tu volnou chvilku, tak od té kosmonautiky chci vypnout. A radši se věnuju něčemu, kde si můžu tu hlavu vyčistit. A nevěnovat se kosmonautice, nepřemýšlet o tom. Takže viděl jsem třeba i gravitaci, ale... Sledování filmů pro mě není způsob trávení volného času, který by mě vyloženě naplňoval. Tak. Pojďme se na to podívat ještě v trochu krátkodobějším horizontu. Vy jste mluvil zejména o Marsu, o tom, o měsíci, o tom, co nás čeká v řádu desítek až vyšších desítek let, nebo v podstatě nevíme. Ale máte v tuto chvíli nějaké pořady, knihy nebo weby, které byste zájemcům o průzkum vesmíru doporučil, potažmo nějaké tipy na návštěvy, ať už v České republice nebo v celé Evropě? Tak začneme v tom virtuálním prostoru a pak se přesuneme do toho, řekněme, reálného světa. Tak samozřejmě rád bych pozval všechny zájemce na náš web kosmonautics.cz, kde vychází minimálně 2 články o kosmonautice denně. Kromě toho jsme i na sociálních sítích, máme profily na Facebooku, na Twitteru, na Instagramu, máme Discord, máme YouTube, takže ať jste na kterýchkoliv sítích, tak si myslím, že nás tam najdete. Kromě toho si dovolím pozvat na další české weby, elonx.cz, což je web, který se specializuje na projekty Elona Muska, to znamená nejenom SpaceX, ale i třeba Tesla, Boring Company, Neuralink a tak podobně.
Doporučuju, pokud jste na Twitteru, sledovat profil Michala Václavíka z České kosmické kanceláře, který velice dobře popularizuje kosmonautiku, píše třeba o aktuálních startech, dává tam informace o tom, o těch družicích, na jakou dráhu se letí a tak podobně. Web kosmo.cz vzhledově sice retro, ale spousta zajímavých informací. Web astro.cz, to je spíš pro ty, kteří mají radši astronomii, lehkým přesahem do kosmonautiky. Kdybychom opustili české weby, tak samozřejmě weby kosmických agentur nasa.gov, esa.int, potom zpravodajské portály v angličtině nasaspaceflight.com, spaceflightnow.com, pro zprávy z ruské kosmonautiky, ačkoliv neumím rusky, tak oceňuji zpravodajský portál Russian Space Web, který spravuje Anatolij Zak. On píše v angličtině, což je pro generaci, která neměla ruštinu ve škole, velice dobré. Na Twitteru je třeba Cosmic Penguin, kosmický tučňák, který se zaměřuje na čínskou kosmonautiku, takže rozhodně dají se na Twitteru najít mnohé zajímavé weby, které jsou, řekněme, zaměřené právě na kosmonautiku. No a kdybychom se přesunuli z toho virtuálního světa do reálného, tak vřele doporučuji hvězdárny, planetária. V Brně máte úžasné planetárium, kde se pořád něco děje. Je tam spousta akcí, která tam probíhá. Pokud by vás zajímala nějaká muzea, tak určitě Národní technické muzeum v Praze, případně Muzeum letecké v Kbelích. Tam je vystavená návratová kabina Sojuzu, ve kterém letěl Vladimír Remek. Pokud byste chtěli do zahraničí, tak osobně jsem navštívil malé muzeum, ale velice takové útulné, nedaleko od českých hranic na území Německa, kousek od Karlových Varů, ve vesničce Morgenröte Rautenkranz. Je to rodiště německého kosmonauta Zigmunda Jena a on tam vybudoval muzeum. Kdybychom se posunuli kousíček dál, tak kdybyste jeli z Plzně směrem na Norimberg a pokračovali pořád po dálnici A6, tak se dostanete k městečku Sinsheim. Tam je technické muzeum, které má vystavený třeba Concorde, nebo jsou tam americká auta, spousta letadel, do mnoha z nich se dá dostat. A sesterské muzeum Sinsheimu je jenom o kousíček dál, zhruba nějakých 45 kilometrů, ve městě, česky se mu říká Špír, německy Špaja. A tam je technické muzeum, kde mají vystavený, nebo respektive tam mají celou halu věnovanou kosmonautice. Oni tam mají třeba Boeing 747, do kterého se člověk může dostat, ponorku tam mají z druhé světové války, mají tam letadla, nějaké lodě, ale v té hale s kosmonautikou, tak tam je testovací exemplář ruského raketoplánu Buran, nebo sovětského v té době ještě. Je tam návratová kabina kosmické lodi Soyuz. A po stěnách, nebo respektive jsou patra, takové ochozy, myslím, že 3 nebo 4 patra, vystavené, naplněné artefakty, které byly ve vesmíru. Rukavice kosmonautů ze skafandrů, kousky tepelného štítu raketoplánů, kosmických lodí Gemini, Mercury, Apollo, všechny tyhle checklisty, které měli kosmonauti sebou, na kterých si odškrtávali, že už mají všechno splněno, vzorky kosmického jídla, to všechno je na těchto ochozech. Podle mého názoru každý fanoušek kosmonautiky nebo techniky celkově by měl tohle muzeum minimálně jednou v životě navštívit. Osobně jsem navštívil ještě v Nizozemí, u Technologického střediska Evropské kosmické agentury, je muzeum, které se jmenuje Space Expo. Není tak velké jako tahle technická muzea v Německu, je čistě zaměřené na kosmonautiku, mají tam zase návratovou kabinu Sojuzu, ve které letěl jejich astronaut Andrej Kuipers. Kromě toho tam mají vystavené třeba raketové motory, některé, ať už je to Vulkan z rakety Ariane 5, nebo celá spodní sekce rakety Ariane 1. Je tam testovací, nebo respektive maketa modulu Zarya na Mezinárodní kosmické stanici. Člověk do ní může vstoupit, podívat se, jak to vypadá vevnitř.
Takže opravdu tahle muzea jsem navštívil a můžu za ně dát ruku do ohně, že se tam bude lidem líbit. A pak samozřejmě spousta dalších muzeí, ve kterých jsem nebyl. Spousta lidí doporučuje třeba Kennedyho středisko na Floridě, kde je velká expozice. Byl jsem v Kalifornii 14 dní, navštívil jsem California Science Center, kde je vystavený raketoplán, skutečný raketoplán, je tam externí nádraž, je tam spousta dalších věcí, letěné kabiny z programu Apollo, Mercury, Gemini, ale je to z ruky. Do Kalifornie se většinou člověk nepodívá tak snadno. Já jsem tam byl tehdy pozván pracovníkem SpaceX, Davidem Pavlíkem, a 14 dní jsem u něj bydlel. Takže to je do dneška můj největší zážitek. A pokud byste se někdy dostali do Kalifornie, do LA, tak vřele doporučuji California Science Center. Děkuji. Možná, když jste právě mluvil o vaší cestě do Kalifornie a zaměstnancích právě ve SpaceX, máte nějaký přehled, kolik teďka Čechů je, ať už v uplatnění v zahraničí právě ve SpaceX, v NASA, anebo dalších agenturách? To bohužel přesně takhle, že by existovala nějaká statistika, tak to neexistuje. Navíc lidé jsou různí, někdo se s tím rád pochlubí, někdo to spíš tají, ale obecně myslím si, že v těch Spojených státech je těžší se uplatnit, protože třeba ve SpaceX, jak konstruují rakety, konstruují raketové motory, tak ty technologie podléhají určité úrovni utajení. Protože ty technologie se dají velice snadno zneužít ve zbrojním průmyslu. Tudíž ve SpaceX může pracovat buď to člověk, který má americké občanství, anebo získá zelenou kartu, která se neuděluje vyloženě každému zájemci. Takže dostat se do SpaceX v tomhle směru není jednoduché. V NASA je to o něco mírnější, ale že by tam vyloženě byly třeba desítky Čechů, tak to se taky říct nedá. Spíš si myslím, že se budeme bavit o jednotkách. To, kdybychom se podívali do Evropské kosmické agentury, tam je ta situace úplně jiná. Tam opravdu desítky, možná i stovky Čechů na nějaké úrovni se tam pohybují. Takže rozhodně velice snadné uplatnění, jsme členskou zemí, dá se tam třeba pro vysokoškoláky domluvit i stáž, takže věřím tomu, že třeba někteří z vás by tam mohli najít za pár let uplatnění. Děkuji. My jsme mluvili hlavně o blízké misi Artemis 1 nebo nedávné misi DART, ale jaké další úspěchy se tento rok zatím udály a jaké se naopak chystají? Tento rok? Velká škoda byla, že kvůli ruské invazi na Ukrajinu nemohl odstartovat dlouho očekávaný projekt ExoMars 2022, složený z evropského vozítka a ruské přistávací plošiny. To vozítko mělo vrtat až do 2 metrů, odebírat vzorky, provádět chemickou analýzu, něco, co jsme na Marsu ještě nikdy nedělali. Bohužel, stalo se to, co se stalo, a Evropa rozvázala spolupráci s Ruskem. Teď se řeší, jak se ten problém podaří vyřešit. Jisté je, že se nepoletí dříve než v roce 2026. Pravděpodobně ve spolupráci se Spojenými státy, ale to musí ještě schválit ministři členských států, kteří o tom budou rozhodovat v listopadu na ministerské radě. Letos velice důležitá událost souvisela s čínskou kosmonautikou. Čína úspěšně ke svému základnímu modulu Tianhe na stanici Tiangong připojila laboratorní modul Wentian, který rozšířil možnosti výzkumu na čínské stanici, a na konec října se chystá start druhého laboratorního modulu Mengtian, který by se měl opět připojit k modulu Tianhe a dokončit v podstatě budování stanice Tiangong. Takže to byla taky rozhodně velká událost. A samozřejmě průběžně startuje spousta raket, které vynáší různé mise. První jihokorejská mise k měsíci vyrazila sonda Danuri na raketě Falcon 9. Poslali jsme k měsíci malou sondu Capstone, což je v podstatě taky CubeSat, která má vyzkoušet specifickou oběžnou dráhu, zatím nepoužitou, kolem měsíce, na které by se měla pohybovat stanice Gateway. Takže těch projektů se odehrává celá řada. A v letošním roce si myslím, že nás teda čeká ta Artemis. Doufejme, že se dočkáme. A kromě toho já osobně se těším třeba na start družice SWOT, což je mise americko-francouzská, která má měřit topografii oceánů.
To znamená, jak se mění třeba výška oceánu v závislosti na změně klimatu, jak se to projevuje nejenom na zvyšování hladiny, ale i na útvarech, které se objevují na povrchu, to znamená, jak se tam zvyšují vlny a tak podobně, laicky řečeno. Takže v tomhle bude ta mise zajímavá, má startovat v prosinci. Pokud se všechno podaří, spíše si myslím, že nám to sklouzne na rok 2023. Poprvé má startovat nová americká raketa Vulcan od společnosti United Launch Alliance, která by měla při své první misi vynést lunární lander Peregrine od firmy Astrobotic, který se pokusí o přistání na povrchu měsíce. Do konce roku by mohl startovat lunární lander firmy Hakuto, japonské, který sebou vezme saudsko-arabský rover Rashid na povrch měsíce. No a samozřejmě doufejme, že se dočkáme prvního orbitálního letu systému Super Heavy Starship od firmy SpaceX ze základny Boca Chica v Texasu. Zkrátka dobře, zbývá nám sice už jenom 3 měsíce, ale těch misí, které nás čekají, je celá řada a v těch dalších letech to bude ještě lepší. Má v tuto chvíli někdo nějaké dotazy? Já využiju šance, děkuji. Či má přistát na měsíci teda nějaká mise? Tak probíhal nějaký proces výběru vesmírné agentury, která bude teda realizovat. A proč byl vybrán právě ten SpaceX? I z hlediska, myslím, tímto přistávacího modulu je připravit se na pohled vysoký a nepraktický, jo? Ale jenom takový ten laický pohled. No, vysoký je přes 50 metrů. Průměr těla 9 metrů, což je nesrovnatelný v podstatě s čímkoliv, co zatím letělo na měsíc. Výhoda je, že to těžiště bude relativně nízko. Motory jsou těžké, ty jsou dole a navíc pohonné látky v nádržích, část už bude spálená, tak se nám to těžiště trošičku sníží. A proč NASA vybrala právě SpaceX pro misi Artemis 3? Tak NASA měla 3 faktory, které rozhodovaly o tom, kterou firmu vybere. Do finále se dostaly 3 firmy, a u každé z nich byl proveden posudek všech 3 parametrů. První byl technologický návrh, úroveň jeho vyspělosti, realizovatelnosti. Druhé bylo manažerské vedení celého projektu a třetí byly finance. SpaceX v technologickém a manažerském vedení dostala velmi dobrá hodnocení a byla lehce nadprůměrná oproti těm ostatním, ale nebylo to oparník. Abych tak řekl, jestli něco definitivně převážilo ten jazyček váh, tak to byly peníze. SpaceX si za tuhle misi řekla o 3 miliardy amerických dolarů, což bylo nejlevnější. Druhá nejlevnější nabídka byla od takzvaného národního týmu, což byl slepenec firem Blue Origin, Lockheed Martin, Northrop Grumman a Draper. Ti chtěli za tuhle misi 6 miliard amerických dolarů, dvojnásobek. A ještě dražší byl návrh od společnosti Dynetics, která chtěla 9 miliard amerických dolarů. Takže v tu chvíli bylo jasné, že NASA si původně nemohla skoro dovolit ani ten nejlevnější návrh od SpaceX. Nakonec se domluvili na nějakých splátkovém kalendáři, řekněme, a plácli si. Takže je jasné, že když si NASA původně skoro nemohla dovolit ani ten nejlevnější návrh, tak k tomu nemohla přidat nic, co bylo skoro dvojnásobně nebo trojnásobně tak drahé. Ale není to tak, že by SpaceX v ostatních položkách byla podprůměrná, selhala a dostalo to jenom kvůli penězům. Není to tak. Byla lehce nadprůměrná, ale ty peníze to definitivně překlopily. Ta výška je vlastně tím těžištěm snížena, ale potom vlastně ta kabina těch kosmonautů, astronautů je nahoře a nějakým systémem se budou spouštět? To se budou spouštět pomocí v podstatě výtahu nebo kladky, která bude motorově ovládaná, ale pro případ, že vždycky se může všechno pokazit, kdyby se to zaseklo, tak aby se dokázali dostat nahoru, tak tam budou mít ještě ruční kliku. Jako zálohu pro případ, kdyby náhodou motor přestal fungovat, tak aby nezůstali uvěznění na povrchu měsíce a nemohli se dostat 50 metrů vysoko. Takže s tím se počítá a Starship je tak velká, že tam mohou být 2 na sobě nezávislé přechodové komory. Takže obrovský prostor pro náklad, který se dá vyložit na povrch měsíce. A NASA si moc dobře uvědomuje, že vsadila na velmi neotestovanou technologii a chce po SpaceX, aby, myslím, že v roce 2023
provedla praktickou zkoušku přečerpávání pohonných látek z jedné Starship do druhé na oběžné dráze, což je nezbytné k tomu, aby tam ta Starship vůbec doletěla a přistála. A myslím, že v roce 2024 by měl proběhnout bezpilotní test. To znamená, celá mise proběhne tak, jako kdyby skutečně se mělo letět s lidmi, jen s tím rozdílem, že Starship bez lidí přistane na povrchu měsíce a prokáže, že to dokáže. Že bude bezpečné při další misi do ní posadit lidskou posádku. Takže tam by se mělo definitivně prokázat, že systém přistávání má Starship v tomhle směru vychytaný. Jestli by teda teoreticky Artemis 3 měla z měsíce dovést nějaké větší vzorky nebo nějaký větší objem vyzkoumaných látek nebo látek právě na výzkum a vzorku na výzkum, jak velký by oproti Apollo 11 musel být ten přistávací modul, aby takové množství látek nebo takové množství vzorků uvezl? S tím se právě počítalo už v té zadávací zprávě, kdy NASA vyzvala soukromé firmy, aby připravili návrhy lunárních landrů s určitými parametry. To znamená, nosnost byla jedním z parametrů. Dalším byla schopnost setkat se vůbec s lodí Orion na oběžné dráze měsíce. Dalším parametrem byla schopnost vydržet na povrchu měsíce třeba týden. A takhle těch parametrů byla definovaná celá řada a na těch firmách potom bylo, aby tyto parametry nějakým způsobem překlopily do technického návrhu a každá z těch firm k tomu přistoupila trošičku jinak. Zatímco návrh od národního týmu byl v podstatě trošku připomínal lander z programu Apollo, jenom byl větší, měl větší nádrže, větší přetlakový prostor a lander od společnosti Dynetics, tento měl zase řešené tak, že kabina pro posádku se nacházela uprostřed mezi nádržemi s pohonnými látkami a přistávacími motory, takže posádka by vystoupila na povrch prakticky jenom po třech schůdcích. No a Starship to je jednomodulová, nic neodhazující konstrukce. To znamená, že každá z těch tří firm, které se dostaly do finále, tak k tomu přistoupily trošičku jinak. Některé firmy se držely striktně těch požadavků, které NASA dala. SpaceX si s tím moc hlavu nelámala a ten požadavek třeba na tu nosnost překročila několikanásobně. Takže SpaceX předložila jednoznačně největší přistávací modul, který má tu největší nosnou kapacitu ze všech tří, ale i ten, který má tu nejmenší a byl ve finále, tak by splňoval požadavky agentury NASA na to, co se očekává na dopravu vzorků z měsíce. Není zač. Tak pokud v tuto chvíli již dotazy nejsou, já vám, pane Majere, ještě jednou moc děkuji. Není vůbec zač. Já děkuji za pozvání.